někoho praštit? Co? Koho praštit? Ano? Připraven, no jo. Nic těžkého. Co? Thank you.
Koho praštit? Žádné spásy tobě nepřinesou, leč i přesto otázek svých vyslovit můžeš. Tak jest, nádhera jeho nevídanou jest a zajisté nad ním žasnout ti musíš. Na slavnosti přicházející bouře jsem spolu se sestrami svými a se všemi věrnými v modlitbu se ponořila, v modlitbu tak vroucí, že samotná Auril nás obětím svým požehnala. Užasli jsme nestvůry malarické řeku Shengarn přehradili, přemíru vod nám tím poskytli a ledovec zázračný vystavět umožnili. Stovka srdcí, jež jako jediné tlukou, toť pohled z něhož krev v žilách tuhne. Spatřil, ale kdež, kdybys jen okem spatřil, již bys nedýchal. Mladé, stalať se tou nejkrásnější ze všech. Jest jejím přáním, bychom průsmyk západní před vetřelci útočnými ostříhali, před hosty nezvanými jako ty. Bať, naši bratři a sestry ve víře pro nás pracují, pracovali. Zaživa nám ledové pomníky vystavěli a my je za to po smrti uctíváme. Nikoliv. Toť práce Nikadéma, arcistavitele, hosta nad jiné ctěného, jenž kdysi milým mé sestry Orie býval. Neníť ona pouze nad jiné krásnou, leč i sílou ducha vyniká. Jen ledová pana nebeská by to lépe zaonačit dokázala. Tak jest, nádhera jeho nevídanou jest a zajisté nad ním žasnout ti musíš. Na slavnosti přicházející bouře jsem spolu se sestrami svými a se všemi věrnými v modlitbu se ponořila, v modlitbu tak vroucí, že samotná Auril nás obětím svým požehnala. Užasli jsme nestvůry malarické řeku Shengarn přehradě spatřil, ale přislíbila ti nám Madae, že městečko Kuldahar zničí, čistě a dokonale s jeho stromem drzím a teplem ohavným. Výskata hanbou a potupou matky zimy i veškerenstva jejího jest, pročiž i dítka její uráží. Krom toho jest v Kuldaharu ukryt klenot nejvzácnější, slovutné kamenné srdce, jež uchvátíme a sami se o ně postaráme. S pomocí jeho ohně veškeré uhasíme, země všechny mrazem přikryjeme a nepřátele své ledem a mrazem z povrchu zemského smeteme. Lysan bude vykoupena. Toť prostředek věštebný nad nějž v světě není. Moc jeho nikdy v žitím svém představit sobě nedokážeš. Však znětlivost má roste, zatímco pohár trpělivosti mé přetéká. Jestiž výslech tvůj u konce?
Lisan, modla a zářný vzor náš důvodem jest, proč Auril uctíváme. Proč jsme se do těchto končin z Luskanu a Třbitna vypravili a proč jsme takovými, jaké nás vidíš. Na vrcholku moci žoldnéři z východního přístavu životy ukrátili, když tě v očích jejich pouze vírou svou se provinila. Lisan, budiš pomstěna. Odpovědi ni žádné spásy tobě nepřinesou, leč i přesto otázek svých vysloviti můžeš. Oběti vždy krvelačnost Aurilinu uhasí a vůli její briskně plniti toť právě mně přináleží. Jest nyní hladovější nežli kdy dříve. Nepřísluší mi však obožstvím jejím pochybovati. V odměnu nás právě ona milostí svou chladnou zahrnuje. Nikoli věk, ni já, ni služebníci moji bouři ledové život nevdechli. Než několikero bratrů obřad na samém vrcholku střechy vykonalo a vzdalo chválu zářné bohyni naší. V skutku ni žádný zručný kormidelník by tak snadno ztroskotat nedokázal. Tak jest, já úmluvu s Madae uzavřela, neb mnohé z ní těžiti mohu. A dohoda ta stále platí. Když tě průsmyk západní před posilami z 10 městí ohlídám, pak oni na oplátku město Kuldahar zničí a nám jeho překrásné kamenné srdce poskytnou. Tak jest, nádher. Úžasli jsme neb nestvůry malarické řeku Shengarn přehradili, přemíru vod nám tím poskytli a ledovec zázračný vystavěti umožnili. Stovka srdcí, jež jako jediné tlukou, toť pohled z něhož krev v žilách tuhne. Pravdu díš, já... Ale kdež? Ta milá, čestná žena již před 30 lety skonala, ve chvíli, kdy v hrobce kresalkově tlupa vrahů v rouše hrdinském Lisan zavraždila, jako by jen skřetem proklatým a ne kněžkou byla. Lisan, budiš zproštěna té pohany. A Lisara, slavnou mocí sněžné královny své obdařena, na nebesa vystoupila, neb všechny nepřátele ledem a strachem z povrchu zemského smetla. Já plameny všech 9 pekel prošla, aniž bych jedinkráte zaváhala, či o krůček ustoupila. Neboť vím, že země Fejrúnu dech její ledový stráví a já jen jí sebe odevzdám. Tobě, Auril, sebe samu nabízím. Skrze mě pomstu svou a zuřivost rozpoutat můžeš. Společně, poslouchám. Zabít co nejvíc oblud, nejlepší vítězství. Jakoby to už měl za sebou. Milující Auril, já zklamala tě, ty mi však stále kyneš. Mne chráníš, mne od bolestí oprošťuješ. Co to? Kdo jsi, duchu? Jsi to ty? Oh, buď pochválena, zde je má ruka, kněžko ledová. Vezmi mne za ruku, Lisan, buď pozdravena. Ten je můj. Zabít co nejvíc oblud je nejlepším vítězstvím.